Takže třetí den, jak jste pochopili, dneska nás čeká Hong Kong Park, což by měl být opravdu pěkný hongkongský park, to jste určitě pochopili. A jinak míříme nahoru na kopec na Victoria Peak, což by měla být krásná vyhlídka na celý Hong Kong, takže doufám, že to vyjde. Kluci si dávají sváčo, já jsem samozřejmě s tím snídaní na hotelu, protože prostě jsem dobrý, oni chrápali. No a zase těším se, uvidím, jaký to bude a určitě buďte se mnou. Dvoupatrový tramvaj. Jsem ještě nikdy v životě nejel, jsem v dvoupatrovém autobuse, ale v dvoupatrový tramvaj jsem ještě nikdy nebyl, ani jsem ji neviděl. A tady to je úplně běžná věc, to tady hrozně malinký. Ale ten výhled je úplně luxusní, tyjo. Další zajímavost tady na Hongkongu je, že opravdu to město má obrovský dvě tváře, že spolu stejte na té hlavní ulici, tady jsou samý luxusní krámy, Louis Vuitton a tak podobně, ale hned prostě vede nějaká ulička jako pryč z té hlavní ulice a to prostě vypadá jako ulička smrti, tam prostě bordel, hnus, špína, takže opravdu je zajímavý prostě dvě tváře tohohle velkého města, fakt zajímavý. Vůbec jsme nemohli přijít na to, jak se v té tramvaji platí a nakonec jsme zjistili, že se platí jakoby až když jdete ven, prostě vezmete prachy a hodíte tomu tam do taký kasičky, on se ani nekontroluje, kolik jste mu tam hodili. Takže tady jako ty lidi ty prachy asi moc neřeší, prostě jako záchody nebo taky jestli se neplatí všude. A tu tramvaj si myslím, že kdybychom nezaplatili, tak to taky bude hodně v pohodě. Ale tamhle, koukněte na to, kde jsme teď. Neskutečně, ale neskutečně miluju mrakodrapy a tohle je prostě sen. Klasika, bez mapy jsme se nedostali vůbec někam, takže pokud někam jedete, tak určitě telefon, internet mobilu a mapy, protože to je prostě základ. Ten hongkongský park připomíná hodně silně Central Park v New Yorku, protože opravdu tady je zase opět neskutečný ten kontrast toho, že jsme opravdu jenom kousíček od toho centra, nebo jsme v podstatě podle mě v tom největším centru toho Hongkongu a koukejte na to, prostě tady krásná příroda a hned prostě pár metrů od nás jsou prostě zase mrakodrapy, silnice a tak podobně a to si myslím, že je hodně zajímavý a jako je to krásné, to jak máme rád ty mrakodrapy a ty města, tak jako tady ta příroda a ty ptáci, úžasný. Já se omlouvám za kvalitu a roztřesenost toho záběru, ale vidíte tamhle nahoře ten obrys člověka, to je normálně nahoře nějakého mrakodrapu. A tam teda asi nějaký vtipálek si postavil nějakou sochu nebo něco takového. Není to člověk, ale vypadá to jako člověk, což teda si nějaký pranky tady v Hongkongu. Tady je prostě skvělý, že teď jsme vylezli tady z té voliéry, pořád jsme v tom parku. A je prostě mega hustý, jak se tady fakt jako nic neplatí, ani za tu voliéru, ani za ten park, prostě ani korunu, prostě jenom projdete turniketem a jste tam. A teď jsme si tady s Kovem říkali, že prostě kdyby to bylo v Česku, tak to stojí prostě x stovek. A tady prostě ty lidi jako to neřeší, tady prostě se skoro nic neplatí. Bomba prostě. Dali jsme nějaké Instagramy a teď jdem tady na tu hodně zajímavou rozhlednu. Mrkejte na to, ty schody jsou epický. Tak tenhle výhled rozhodně stojí za to. Nestihli jsme se to ještě projít celý, ale Martin nám dole drží frontu na ten The Peak Tram, což je tramvaj nahoru na ten výhled, takže park si necháme parkem, když tak se sem mrkneme ještě večer a jdeme na tu vyhlídku, protože ta by prý měla stát za to. Tak jdem. Je to tramvaj, nechápu, jenom je to kopec jak hovaru.
Jo, já nevím, jak bych vám to ukázal, když ukážu takhle, tak mi to asi neuvidíte, ale normálně ultra mega kopec a ta tramvaj to vyjede úplně v pohodě. Tahle bude ještě větší kopec možná. Krásor, chápeš to? No to asi prostě není vidět, to asi neukážeme, ale krásor. To je normálně fakt jako třeba takovýhle kopec, fakt jako třeba takhle. Mě to vetlačí, když se dočkuju. Klasika, abyste se tady někam dostali, tak nejdřív musíte projít krámem plným suvenýrů a zajímavostí je, že tady každý ten suvenýr je normálně divný, jo. Tady prostě, nebo divný, oni jsou takový ty jako čínský, zajímavající kočky a tak podobně, Barbie letadýlka a tak, jo, ale je to asi nic, co bych si úplně vybral, no. Nevím, co dovezdu. Myslím, že tamhle v té špičce tohohle divného objektu je přesně tamhle v té špičce ta vyhlídka. Razíme tam. Další zajímavostí je, že tady budou kamkoliv přijdete, tak je obchodák. Prostě Hongkong mi přijde jako město obchodňáků, protože ať už je to zastávka metra, ať už je to tady prostě vyhlídka, já si myslím, že sem přijde, bude tady jenom nějaký kopec prostě a vyhlídka, tak tady je další obchodňák. Tak prostě musíte být obchodňákem, abyste se jako někam dostali, ale prostě všude, kam přijdete, je obchodňák. Tak jsme na vyhlídce Victoria Peak a tohle je naprostej masakr. Všimněte si, jak je ten Hongkong malej, že prostě v podstatě tamhle za těma mrakodrapama už jsou zase hory, tady jsou taky hory. A prostě tady je jenom obestavený takhle ten přístav a jinak prostě tady jako široko daleko nic není, takže jako on Hongkong asi nebude zase tak ultra velký město. Restaurace z Foresta Gumpa, jdem tam. No, jsme tady teď v restauraci z Foresta Gumpa, jsou tady samý krevety a všechno tady stylizovaný do Foresta, tady máme nápis Run, Forest Run, ale hlavně koukej, taky máme výhled. Pod náma je prostě Hongkong, což je boží. Vypadá v restauraci Foresta Gumpa ideální lístek se zrnama. Na pingpongové pálce. Počasí. Takhle teď vypadá naše jídlo. Mrkněte na to. Máme za sebou úplně výborný oběd, to jste asi viděli v té Forest Gump restauraci. Měli jsme úžasných asi 5 druhů krevet. Úplně bomba to byla. No a už jsme do tramvají seli dolů a teď jsme tady zpátky, to asi vidíte opět v tom Hongkong parku, co jsme byli dopoledne, protože jsme to ještě neprošli, teď se tam projít znova. No a potom kluci chtějí spát, nevím, co bude v plánu, ale já bych ještě nejradši šel někam do města, takže uvidíme, ale teď si jdem opět vychutnat tady ten klídeček tady v tom skvělém parku, protože toto je fakt nádherný, jak prostě takový kontrast s tím velkoměstem, že prostě teď jsme 3 dny chodili po městě, tak prostě tady ten park je opravdu relax a je to prostě super. Vidíte ty eskalátory, takže teď vám řeknu úplně mega historku z Hongkongu, protože kluci, my jsme byli v tom parku, kluci se šli někam na nákupy, asi někam po krámech, tak já jsem se o nich podíval, že se budu projít po městě. No a prostě šel jsem takhle po městě a našel jsem prostě hrozně dlouhý eskalátory tam nahoru. A říkám si, tak tam jde hodně lidí, tak tam se budu podívat, kam to vede. Tak jsem nasedl na ty eskalátory, které prostě jsou tady všude za mnou, ještě přede mnou. No a dopadlo to tak, že já jsem byl hrozně zvědavý, kam ty eskalátory vedou, protože tam bylo hrozně lidí. Tak jsem na ně nasedl a přísahám, že nahoru po těch eskalátorech jsem měl asi 15-20 minut, protože jich je asi 20 za sebou, vždycky jakoby eskalátor, ulice a takhle furt dokola, tak já furt jel a lidi furt obejvali, já jsem dojel nakonec a samozřejmě tam nic nebylo a nejhorší na tom je, že tady dolů, jak vidíte za mnou, tak žádný eskalátory nevedou, takže já jsem to musel seběhnout tady po těch schodech dolů
A v některých těch částech jsou jenom eskalátory jakoby směrem nahoru, takže já jsem musel běžet v protisměru těch eskalátorů. A samozřejmě po čase, to jsem tady zase 15 minut šel dolů po těch schodech, tak jsem zjistil, že ty eskalátory jsou tady v podstatě z toho důvodu, že jakoby nikam nevedou. Že jsou jenom spojka toho města, protože tady to město tady v té části vede prostě do obrovského kopce. A aby ty lidi nemuseli v podstatě chodit po těch kopcích, po silnicích jakoby nahoru, tak tady jakoby nad zemí, počkej, já vám to ukážu. Tady takhle nad zemí vedou eskalátory, takže to se v podstatě nikam nevede, ale je to jakoby zkrátka mezi těma ulicama, že místo, abyste šli do kopce, tak vylezete na eskalátor a jedete nahoru. Takže já prostě 15 minut jdu po eskalátorech, myslím si, že nikam dojedu, nakonec jsem nikam nedojel a pak jsem se úplně dolů, takže takhle já tady bojuju, no, ještě to tady prozkoumám, ale dneska už je docela pozdě, takže se u toho zalomím, ale tohle je jako neuvěřitelný příběh tady z toho Hongkongu, protože to je prostě mega ultimátní město, koukejte na ten mrakodrap. Neskutečný, neskutečný, neskutečný. Miluju to. Já vám něco ukážu. Jsem zase tady v nadchodu nad silnicí, protože tady se evidentně jinak nechodí. A koukejte na to, jo. Já se potřebuju dostat tamhle na ten nadchod. Normální člověk by to postavil tak, aby tady ten nadchod tady odsaď ve takhle dozadu až tamhle, jenže tady, když jste v Hongkongu, tak prostě samozřejmě zase to vede přes obchoďák. Takže prostě klasika, no, tady všechno, prostě všechny cesty v Hongkongu vedou do obchoďáku. Klasika. Konečně jsem před hotelem, takhle to aj vypadá. Já jsem šel vlastně z centra pěšky, byly to, já nevím, zhruba asi 2 kiláčky, já si to rád užil, já si to rád prohlídnu. Kluci už jsou asi prý na hotelu, takže jdem asi na pokoj, chvilku počilme, půjdeme spát, protože zítra vstáváme hodně brzo a hlavně zítra pro vás máme připravený, a promenta hlavně, takový překvapení, takže na další vlog se rozhodně těšte. No a doufám, že se vám tyhle ty videa líbí, určitě mi když tak napište komentář, co bych měl zlepšit nebo něco měl dělat jinak, protože přece jenom jsem let's player, ne vloger. A pokud vás to baví, tak děkuju moc, díky za podporu. No a mějte se, loučím se z Hongkongu, čau. Do takovéhle silnici musím přeběhnout, ty krav. Shit. Uf, to bylo vochlu.